Zdravíčko, v minulém díle jsme si ukazovali mod Better Chests, pomocí kterého se dají vytvořit bedny, které mají nebo mohou mít po té, co se upgradenou, mnohem větší uložný prostor než obyčejná bedna. Jmenují se Adjustable Chests. Chest, jednotné číslo. A dneska si ukážeme ještě další upgradey, které se do nich dají vložit, které z nich dělají potom chytrá zařízení, které například umožňují automaticky pěstovat obilí nebo chovat krávy. Tak, já už to točím po druhé tohle video, takže už jsem si dopředu vyrobil všechny, doufám, že všechny potřebné nástroje. Takže jdeme. Tohle políčko budu chtít zautomatizovat. Doprostřed vrazím jednu tu bednu. Zatím je to obyčejná bedna, velikost má stejnou jako obyčejná bedna. Mám tady zrostlé obilí a chtěl bych ho automaticky sklidit. Vezmu si upgrade, který se jmenuje Harvesting Upgrade. Vyrábí se takhle, nic složitého, tohle je ten základní upgradeová šablona, tu jsme si říkali, ta se vyrábí zase takhle. Obložíte ji obilím, máte Harvesting Upgrade. Zároveň, když tam najedu, tak tam svítí, že Harvesting Upgrade requires energy upgrade, čili vyžaduje energetický upgrade. Tenhle upgrade je vlastně k tomu, že tvoří jakési napájení té bedny. Ona z něho čerpá energii a pracuje, nepotřebuje žádný motor, žádné, nic to nespaluje, běží prostě, jenom tam vložíte ten energetický upgrade a hotovo, vyřešeno na furt. Energetický upgrade je tady, vyrábí se takhle už lehce složitěji. Potřebujete bloky uhlí a redstony a redstony, repeatery, takže mám, takže ten tam vložím, protože ten to vyžaduje, pravým klikem na bednu, klik a je tam jeden energy upgrade. A teď, když tam teda vrazím ten harvesting upgrade, tak to začne sklízet obilí automaticky. Jo, bedna zatím je pořád prázdná. Takže jeden harvesting upgrade, pravý klik, blik, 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 sklizeno. Ale jenom v takovémhle rozsahu. A když se podíváme na ten harvesting upgrade, tak je tam napsáno max upgrades per chest 5. Čili 5 upgradeů do jedné bedny můžete maximálně vložit. To proto, že další upgradey zvyšují ten dosah té bedny. Standardně teda je vidět, že to má dvě kostky na každou stranu od bedny, když to tam dáme. Takže já tam přidám další energy upgrade, čím zvětším ten rozsah a mělo by to vyjít, myslím, že už na celé. Takže pravý klik. A nic, jo, tak. Jo, a už to má rozsah na celé moje původní políčko. Když použijeme to kladivo Aromic Hammer, kterým se dají právě manipulovat s těmi upgrade, tak tady vidět, je tam ten energy upgrade a dvakrát harvesting upgrade. V bedně samotné jsou teď sklizené věci, semínka a obilí. Takže bedna automaticky sklízí, fajn. Teď bych tu začal sám vysázel znova obilí, jo, můžu vzít si semínka, vysadit je tady a on ta bedna bude čekat a jakmile je aspoň jakékoliv obilí vyroste, tak ono to jedno obilí konkrétní, které vyrostlo, sklidí a umístí zase do bedny. Ale já chci, aby to bylo úplně automatické, takže budu i pěstovat automaticky. Takže planting upgrade. To samé vyžaduje energy upgrade, ten už tam máme, takže to už je vyřešené. A maximum upgradeů zase je 5, protože opět záleží na velikosti toho políčka. Takže já tam dám. Nebo ještě další věc. Nebo jo, uděláme to tak. Takže já tam dám jeden planting upgrade. Pravý klik, šup šup. A zase jo, v tom rozsahu dva políčka na každou stranu to vzalo ty semínka, které byly v bedně, z nich si to vzalo a vysázelo je to tady do okolí. Takže dám tam ještě jeden, opět tím zvětším ten rozsah na celé to políčko. Šup a mám osazeno vše. Ještě, on to sám i pokope, všecko udělá. Jo, hotovo. A už to roste. Akorát, že ta hlína není hydratovaná, není tu voda, že jo, takže ona není tmavá, že nemá vodu. Což nevadí, ono to vyroste i bez toho, ale vyroste to pomaleji. Chtělo by to zavlažovat.
Pro takhle velké políčko to už má vlastně 1, 2, 3, 4 na každou stranu, takže tady by mohla být voda. Mohl bych klidně ten cobblestone, co je pod bednou, vykopat, dát tam vodu a teoreticky to by fungovalo. Ale kdyby to políčko bylo ještě větší, když bych tam dal ještě další ty upgrady a tím ještě zvětšil ten dosah, tak už bych musel ty vody různě rozmístěvat. Proto existuje rain upgrade. Vyrábí se takhle, jenom 4 bakety kolem toho. Nevyžaduje ani energy upgrade, takže se dá dát do bedny, která nemá ten energy upgrade. Když ten upgrade dám jenom do samostatné bedny, a tak když na tu bednu prší a v té bedně jsou nějaké kbelíky, tak ta bedna je automaticky naplní vodou. Nazdar. Ještě nevyrostlo, tak co spěcháš? Tak, jo, když to dáte do bedny, ten upgrade, rain, a dáte do bedny prázdné kbelíky, tak když bude pršet na tu bednu, tak ona vám je naplní. A další funkci, kterou to má, že když to dáte do bedny, která je pěstovací, a do té bedny dáte jeden kbelík s vodou, tak ono to zajistí, že celá ta plocha bude hydratovaná. Takže já to tam vložím, je to tam, zatím nic. Takže dám do bedny kbelík s vodou. Šup, šup, šup. A mám zajištěnou hydrataci celého políčka. Chvilku to trvá, než on k tomu dospěje. Takže mám zařízeno. Takže teď mám v bedně je teda kbelík s vodou plus ty výsledky toho, co to natěžilo. A celé to teda funguje tak, že musí tam být energy upgrade, který vyžadují ty jiné upgradey. Planting upgrade, harvesting upgrade, 2 kusy kvůli rozsahu a rain upgrade kvůli hydrataci. A mám automatické políčko, které se o sebe samo stará, nepotřebuje žádnou energii, žádné motory na napájení, nic, hotovo, stojí tu bedna a vyřešeno. Ještě můžu vzít teď ty slot upgradey, které zvětšují, ty jsme si ukazovali minule. Recept je easy. Upgrade obložený plankama, dá se jich tam vložit maximálně 7 do bedny, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 už tam nevleze. A bedna je teď obrovská, takže se do ní vejde spousta toho obilí, vydrží tady dlouho pěstovat automaticky sama. Tak, čili pěstování obilí, automatické, jednoduché, není tam nic extra. V podstatě celé je to na základě železo, dřevo, jo, obilí na výrobu těch věcí, nic prostě extra složitého. Tak, no a teď budu chtít, další krok je automatické pěstování krav. Tady mi úplně náhodou mi sem vlezla kráva, já jsem tady kopal místo pro krávy, že si je tam dám a tady ona, ta kráva tady postávala celou dobu, pak jsem se chvilku nedívala, najednou byla tam. Takže tam sama vlezla, tak už mám jednu krávu. Ale já tady mám ty krávy, že jo, víte které, a chci si je sem přenést. Normálně bych musel dělat, jak se to jmenuje, vodítko, líš a pracně na obilí je možná lákat a tak dále. Ale máme mody, takže máme věc, která se jmenuje Golden Lasso. Je z modu Extra Utilities, vyrábí se takhle, potřebujete Ender Eye, pavouky a zlaté nuggety. Vyrobí vám to Golden Lasso. A Golden Lasso umožňuje do lasa chytit cokoliv živého, i včetně nepřátel, mobů, zombíky a tak dále. A přenášet je prostě takto. Takže teď dám pravý klik na krávu, kráva zmizí. Lasso teď je duhové, když na něho najedu, tak mi to píše, že je tam kau, že je tam kráva. A já si ji prostě odnesu na místo. A tady zase pravým klikem vypustím. Mám krávu. Takže takhle si jich tu pár nanosím. Nanosím si tu třeba 4. A nanosím si tam i ovce. Budu pěstovat krávy i ovce. Ovce taky se množí, pokud vím, obilím. Ne? Je to tak? Myslím si, že jo. Takže by to mělo fungovat. Dal jsem to takhle schválně pod sebe, protože mám záměr, že to, co se tady vypěstuje, to obilí, tak budu používat opatroníž na množení kráv. Takže třetí kráva, je to chvilku nosení, já myslím, že to střihnem. Tak, takže mám tu 4 krávy a 2 ovce a budu si je chtít taky automatizovat. Takže si vezmu další bednu, dám si ji sem, pod tady je ta horní bedna, tak já ji dám
pod tu horní, abych je pak jenom nějakýma trubkama snadno napojil na sebe. A ještě si ji otočím hezčeji, třeba, aby byla otočená ke vchodu. Tak. A dám do ní Feeding Upgrade, se to jmenuje. Krmící upgrade. Maximum je jedna, takže stačí jeden upgrade, pravý klik a je tam. Nevyžaduje, ani nevyžaduje ten energy upgrade, ten samotný feeding upgrade. A ten by měl automaticky dávat jídlo zvířatům v okolí. Dosah má 3 kostky na každou stranu, takže tady to končí. A na výšku jednu kostku nad a jednu kostku pod. Jo? Takže 3 patra na výškově a 3 kostky na každou stranu. V téhle oblasti krmí zvířata. Takže teď, když vezmu odsaď obilí, snad vezmeme stek obilí. A nebo já vyzkouším to automatizaci, jo, už jdou po mně. Já tu obilí tady nechám a rovnou si to zapojíme tak, aby toto obilí už vytahovalo ven. Doufám, že to bude fungovat tak, jak si myslím. Tohle je teď nevyzkoušené, takže tady se dostanu k té bedně. A vyrobil jsem si věc, která se jmenuje Filtering Hopper z modu Refined Relocation. Je to hopper, vyrábí se takto, zlatem obložíte obyčejný hopper. A filtrační hopper, čili hopper, který filtruje, nevytahuje všechno, ale filtruje ty věci. Akorát já ho teď dám tak, já ho dám zhora, tam mám kostku, aby ho mohl namířit, protože ho chci hned pod tou bednou, aby měřil dolů. Takže ho dáme, jde mi to, snad se tam dostanu. A. To bude veselé. Šup, je tam. Tak. Doufám, že jsem se trefil správně. Jo, a dochází mi, že pod ten hopper budu potřebovat ještě 2 další hopry, teda 1, 2, jo. Když se do něj podíváme, vypadá jak normální hopper, takže ještě si jdu vyrobit 2 hopry. Mám dřevo, bedny mám, takže mi stačí železo. A já jsem si železo, jo, tady je. Takže si vyrobím 2 hopry. Snad je má UA správná, že to bude fungovat, uvidíme. Ale, no tak, jsem to překombinoval. 1, 2 hopry. Snad. Tak. A tedy jeden hopr půjde do bedny a další hopr půjde do hopru a teď stojím blbě, potřebuji nějakou kostku, tak to snad tak. Jo, a teď se tam k tomu hopru zase nedostanu pořádně. Nevadí. Já si to tu teď rozbiju, jedno obilí vypadne, ale to pak vrátím. A zatím tu není nic. Na tenhle hopr, když myslím, že si kleknu a kliknu, ne, takže potřebuji klíč. Vezmu si klíč, tady ten wrench, co jsem, jo, používal z Buildcraftu, používal se na otáčení motoru a takové věci. A se shiftem, anebo to vlastně jde rukou, myslím, že když rukou prázdnou, se shiftem, s poklekem, jo, kliknu na ten hopr, takže nepotřebuju klíč. Tak tady teď je ten filtr, který nastavuju, co ten hopper má vlastně vytahovat. Tady je napsáno, že whitelist, to znamená vytahuj pouze to, co je na seznamu. Ještě to jde přepnout na blacklist, ale to teď neudělám, protože on by hned vytahal ty věci zhora všechny. Blacklist znamená vytahuj všechno kromě toho seznamu. A tady se dá zatrhovat, třeba vytáhni všechny ingoty, všechny orečka. Jo? Tady jsou předpřipravené takové celé kategorie, případně podle módů, tam je možností spousta, to teď nebudeme rozebírat. Ale já chci custom filter. Tady je nápověda, že můžu s hvězdičkou wildcardy. A já chci teda z té bedny vytáhnout wheat pro ty krávy. Takže když do něho rukou kliknu, takže tam napíšeme prostě wheat. A jakmile to zavřu asi, tak se začne vytahovat to obilí. A jakmile bude obilí v téhle spodní bedně, tak ono to začne, aha, už to udělalo. Kecám, ani nezavřu, už jsou tu malé krávy. Jo, neviděli jsme to a malé ovce. Protože ta bedna teda dostala do sebe, jo, už do ní jdou hoprama ty víty a jakmile jsou v ní víty, tak ona začne krmit krávy okolo. Tady tyhle dvě krávy jsou daleko, tak je nenakrmila zatím. Až se k ní dostanou blíž, tak je nakrmí.
Uvažuju, že bych to zatím ještě zmenšil, aby ty krávy asi jo, kolik mám hlíny, nemám. Takže já si ještě zajdu pro hlínu a zmenším jim ten výběh, aby byly blízko té bedny všechny v tom jejím rozsahu zatím. Tady někde mám hlínu. Takže jim to tady zkomplikuju. Běž pryč, krávo, běž pryč. Pryč, pryč, tak. Ano, už jsou srdíčka, jo, už dostali. A už je to malá kráva taky. A já chci raz, dva, tři, takže až sem to musím jim zavřít. Asi tak. Raz, dva, tři, čtyři, tak až sem. Protože teď jsem si uvědomil, že když to nechám velké, tak se bude stávat to, že k tomu, k té bedně zabloudí jenom jedna kráva. Ono jí to nakrmí a zbytečně ona vychladne do té doby, než tam přijde třeba ta druhá kráva. Takže to bude plýtvat tím obilím, protože to bude krmit krávy po jednom. Já potřeba, aby to krmilo po dvou, že jo, aby vždycky byly dvě, které mají srdíčka, aby měly tehle. Vypadní krávo. Šup. Tak. Ještě víc. Tak. No jasně, všichni se tu nacpěte teďka. Jdi pryč. Ach jo. Jdi. Pšá. No, ještě jedna, tak. Dolů to pak taky ještě za, ale já jsem to hlavně, kdybych začal dole, tak oni mi potom vylezou, jo, tady jsou ty malé, že jo, že tam bude malá zatím někde vlezlá vrcha. No, už je tam. A já teď ještě k tomu nevylezu a když si udělám schůdek, tak vylezou krávy, tak jsem si to tady trošku zkomplikoval. Jo, no. Komplikoval jsem si to dost, protože já nemůžu, aha, nemůžu, takže jak to udělám, považ se, já se odsaď rozumě nedostanu, no já si budu muset udělat asi dveře, kterýma tu budu chodit a podobné věci. Jsou tu dvě malé krávy, nebo ta jedna, jo, i ta druhá, tak jo, tak snad tam žádnou jsem nezavřel. Tak. Takže jsem jim to zmenšil na čtvercový pudorys. A teď mě to tady bude množit. Takže mám automatické množení krav. Funguje to ještě tak a ovcí. Ovce je červená, čekal jsem, že když smíchám šedou s červenou, že bude nějaká asi tmavě červená, ale to jedno, budou se množit. Tak a ještě můžeme pokračovat s těmi upgradey trošku dál. Totiž, já tady zruším torčky, čímž tu vznikne tma. Když si zapneme F7, tak je tu vidět, že je tu tma. Ale existuje upgrade na bednu, který se jmenuje Light Upgrade. 4 glowstony kolem upgradeu. A ano, samozřejmě z názvu vyplývá, že když to dám do bedny, tak bedna bude svítit. Takže klik a mám svítící bednu, zmizely ty. Ono to není moc vidět, noci to bude poznat. A mám, nemusím žádné torčky, nic. Bedna to tady osvítí úspěšně. Pak si to naházím taky ty upgradey na velikost, že jo, 7 upgradeů, tak, abych měl dostatek místa v bedně. Mám teď velkou bednu a ještě si tu můžu hodit animal upgrade. Animal upgrade jsou nůžky a bakety a jak z toho vyplývá, tak ono to umí automaticky stříhat ovce a dojít krávy. Takže když to sem dám, tak záhy ozve se stříhací zvuk a ovce budou nahaté. Nedá ho tam, protože to vyžaduje energy upgrade. A tady v té bedně ještě energy upgrade není, protože ty upgradey, co tam jsou, žádný z nich energy upgrade nevyžadoval, ale teď už to vyžaduje energy upgrade, ten zvířecí. Takže vezmu si tady přichystaný energy upgrade, dám ho tam. Tak. A teď tam dám teprve ten animal. Blik a teď bude cik-cik. Jo. A ovce jsou ostříhané. Jsou z toho XPčka, které nikdo nezbírá, zůstanou ležet. Stříhá to jenom velké ovce a výsledná vlna je v bedně. Takže teď mi to samo bude stříhat vlnu. A
to množení kráv a množení zvířat se zastaví, je tam nastavené v konfiguračním souboru pro ten mod, je nastavení, které říká, kolik zvířat max, myslím, že tam je 50, takže jakmile tady bude 50 zvířat, což je hodně na tenhle malý prostor, stejně možná to číslo ještě snížím v tom konfigu, tak je přestane dále krmit. Až jich bude hodně, zatím jich tak moc není asi, anebo si to ukážem si to. Poslední upgrade je killing upgrade. Vyžaduje energy upgrade a dělá to, že zabíjí zase v tom rozsahu 3 na každou stranu. Zabíjí všechno, zvířata i moby, pokud vím. A u těch zvířat pracuje tak, že vždycky nechá dvě, aspoň dvě, aby se mohly dále množit. Ovce, což je vlastně teď, aha, teď mi dochází, to je blbost, já nechci zabíjet ovce. To jsem měl oddělit. Jo, kdybych tam dal teda ten zabíječ, tak mi to bude zabíjet krávy a budou z nich kůže, což se hodí. Ale bude to zabíjet i ovce, což nechci, jasně chci mít tu vlnu, takže to bych si musel rozdělit na dvě oddělené, jo, oddělené oblasti. Asi to ještě potom udělám teda i tak, že ovce bych dal, ještě zase dám stejný princip, ještě tady pod tu bednu možná, ale to bych si vytáhl, no, musím to domyslet prostě. Ovce dám asi jinam, takže ty tam nebudu dávat zabíjecí killing upgrade, protože bych si vybil ovce, což nechci, což mi teď došlo, tak jo. Takže budu si je tu jenom množit a krávy budu zabíjet případně ručně. Teď se odsud musím dostat. A zase to za sebou zavřít. Tak. A vylezu stejně do toho políčka někde asi. Ne, dobře. Jo. Tak, políčko pěstuje, tady jsem si udělal tu díru, takže to teďka můžu zavřít, tam se hned objeví, on to hned osadí. A ještě udělám tu věc, že teď mám zobrazené, jo mám, že tu můžu zase vyházet nějaké torčky a dám do té bedny ten upgrade svítící i do té horní bedny, aby mi osvětlovala i políčko. Takže svítící upgrade zde, pravý klik, jo. Ono to sice svítí, ale sem to nedosvítí, takže si dám zase zpátky ty torčky. Přece jen. Ale osvětluje to aspoň to políčko a asi v noci tím pádem i mohlo by to lépe růst, protože tam bude, jo, svítit to na to obilí. Tak. Zase mi to ostříhalo nějakou ovci. Tady budu muset vymyslet nějaký rozumný přístup, jak se k ním dostat. Mohl jsem to dát ještě hloub a ještě to podtáhnout těma hoprama ještě o kousek dál. No. Uvidím, možná to ještě podkopu celé a snížím o jedno, abych se tam mohl rozumně dostat, nebo to dám nějaké dveře. Uvidíme. OK. Takže tolik ukázka automatického pěstování. Tenhle princip je jinak v modech celkem častý, že mody poskytují nějakou, vždycky to bývá nějaká kostka, do které přivedete energii, vložíte do ní případně právě třeba semínka nebo nějaký ten materiál, který chcete, a ona ta kostka ve svém okolí potom něco dělá a výsledky zase jsou pak zpátky v té kostce, ať už výsledné kůže z kráv nebo nějaké sklizené věci a podobně. Ten pěstovací upgrade umí pěstovat i dokonce dýně, melouny, umí pěstovat teda obilí, ale neumí sugarcany, neumí kaktusy. Co se ještě pěstuje? To je asi všechno, stromy vůbec, jenom z těch rostlinných věcí. Takže to by bylo pro dnešek, nazdar, tak ještě ho killnem. A jak již tušíte, tak se budete mít za chvíli. Umři. Tak, jo, a ještě jsem si vzpomněl, mám rozdělaný další video z cyklu Vše, co vím o, a bude to právě o tom Better Chest modu, kde vysvětlím komplet všechny ty upgradey, co dělají a jak se s tím pracuje. Takže se mějte.